قطيلم كسيما وي يربك كم تغني قطيلم مهيما سير طبي إرتيروني سيرم كزلي أنام كزنوفي أنام ناية ماتش كيري تو كارانا بيزا ساسيرون كوتسكي ونز ديمانا سيرم كزلي أنام كزنوفي أنام ناية ماتش كيري تو كارانا بيزا ساسيرون كوتسكي ونز ديمانا أشخار نيم غويو تيونوني ميان كيزانو سيرتيم زارغونيم سيج ميان كيزانو وتي بيدي أبرم كيزانو كيسيرلو وسيرا هاسكانا أشخانيم غيوتيونوني ميان كيزانو سيرتيم زارغونيم سيج ميان كيزانو تي بيدي أبرم كيزانو كيسيرلو وسيرا هاسكانا ميكيانك ميان كيزانو كوكيت كانت ناتسيما إم سير دوي كاغوهي طالي سم سير تاير هنس كيس شكنا خايوهي أمين باركان نوجان كيزو في مابرلو وي مابراتزورير كيزم تالو كيز نيس لافين يربيك شم تسل وشم تسنلو Dasando, o diction doi ce aiuria. O camion la creșu car caleia ca. Canara tensa na sova. Sa palate domina. Yo i lo mirovia sa că dia. Che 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 me camaflu. Ama tu te domina, ama tu te domina.
I'm
We'll be right back.
sub norul mangea Ascem să șai pe nau Ce dură ca mă folea ca pe pande Cu cine te plumbea Am dus sub norul șava We'll be right back.
We're gonna make it.
vaši účast, že jste přišli na narozeniny mého bratra. Doufáme, že se dobře bavíte a pobavíte se ještě dál. Jsme rádi, že jste přišli taky v mojím počtu. A teď budeme se snažit bratrovi udělat trošku větší radost. Takže popři vás začneme asi manželkou. První gratulace od manželky. Všecko nejlepší, hodně zdravíčka, štěstí, lásky. A to ještě se mnou. Oples! Takže vidíme krásný prsten. Do vyšších toček.
Erikovi dej, ne? Co dá Erik? Za tvoje zdravíčko, tato. Děkuji moc. Můžeme pokračovat, je tam 10 tisíc. 11. 12. 13. 14. 15. A to je všechno. Děkujeme, mi to ještě jedno na turno. Moje máma s tatou. Tak a teď budou vlastně... Ano, svach. Nemocný. Nemocný a děkujeme moc, že přišli. Děkuje a váží si toho. Takže jdeme. 2, 4, 5. Takže to je za rodinu Mirkovou rodinu. Děkujeme moc. Takže solo, prosím. Já jsem. Já trufám Thank you.
naše rodiny, nejstarší, kterého si vážíme, zůstal nám. Jako nejstarší, generací mezi námi nejstarší, takže stejně nevím. Já si vás zároveň. Já si vás zároveň na Facebooku. Takže stejně nevím, 1000 korun, sám a můžeme mu poděkovat za zatleska. Thank you.
Kajo, bratva, čestí. Čestí, čestí. Takže, 1500, 2000, 2500, 3000 korun. Ako budeme to budovať?
Čas nám běží. Spárnu, ale zjížíme se. Tak tady máte pěkníče, je všechno nejlepší, že jsi zdravý, no ať se ti splní to, co si nevěří. Děkuji moc. To ti předám a na něco na to, na půl. Zapím to na tisíc, když si se vědete. Tisíc, tři, pět tisíc korun. Valenci. Takže poprosím, kisko. Dva,
4, 5 tisíc, 5 tisíc! Thank you.
4, 5, 6, 100 centů, hoši, zajete něco!
Takže pojďte mi našo. 2000 korun. Tuš.
máme na to. Dva, 4000, pojďme, dva. Radio.
Vedúci? Tak ja pokarový. Mojemu pokarový. Nepijem. Pojedol som trošku, vypul sem. Keby som vypul, tak by som dal. Ešte viac? Ešte menej, ale nepijem, tak dám viac. Ďakujem. Čím menej pijem, tým viac dám. Tak, tak. Mači v karne marlero meske. Dva. Počítaj. Tři. Štyři. A to je čuli, aby zahrali jednu. Štyři. Je spokojný. Mama, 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 mama
Kados. Všechno nejlepší, jističku můj. Takže Robert, čím se? Dva? Tři? Čtyři tisíc korun! Yeah.
Raz. Chtěl bych vám všem poděkovat mojí rodině, bratrancům, brachům, všem, co tu jste, ale chtěl bych zapomínat na naše rodiče, co už tu nejsou, rádi by byli, a chtěl bych, aby jsme si dali na něho minutu smutku. Jestli můžu, můžete se trošku uklidnit? Halo! Buňo! Chtěl bych fakt minutu ticha zapomínat na všechny, co tu nejsou. Na Amuku, na naše rodiče, na všechny, na sestru, na Ivetu. Všichni dáme minutu ticha. Děkuju moc a chtěl bych, abyste se bavili do rana. Bavte se, pijte, jeste. A děkuju moc krát, že jste všichni přišli. Děkuju moc. Yeah.
ci darca jest aż charitera. Komeć gda amena siru sera. Jer pandi becin irar mer sartera. Du darcarim amena la ankera. Vatanoma sirtas vatanoma. Jer košurta im shurtin hapvuma. Shatanuma, sera shatanuma. Koha kuira, khelka im tanuma. Hey du patani, matisten ir matani. Sirtas ira tzovuni, tzovuni, tzovuni. Hey du patani, matisten ir matani. Zagikos